hráči se sjíždějí na vhazování. Upálil puk, zblokovaná, střílí puk a je tam totální výkon. Někteří hráči tady dlouho mluví a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako z děla. Zápas teprve začíná a tenhle tým už prohrává 0-1. To je pro kouče jistě nepříjemná zpráva. A musí s tím něco udělat, aby brzy přišlo vyrovnání. Puk přijel přes čáru a to je zakázané uvolnění. Jsme připraveni na vazování. Vrací se za svou branku. Neskutečná střela! Pech. Puk přebírá soupeř. Pálí z voleje. Pech. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Ostrá rána. A brankář tohle prostě musel chytit. Prohrávat o 2 góly krátce po začátku zápasu. Skóruje a vyrovnává na 1-1. To byla tak rychle vypálená rána, že gólman měl velmi málo času na nějakou reakci. Pěkný gól. Pokud už prvních 5 minut zápasu probíhá takhle zajímavě, jsem zvědavý, co nás dnes ještě čeká. Hazování vyhrává Vítkovice. Vítkovický tým s pukem. Pálí! Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Rozhodčí je připraven hodit puk. Je volný, tvrdý konec. Tvrdě střílí. A je to gól! Gólman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Hazování vyhrává Vítkovice. Střílí ze všech sil. Rozhodčí bude vylučovat. Bude vyloučen. Za hru vysokou holí. Akce opět začíná. Týmu Philadelphia Phantoms dostává trest. Číslo 90. Kupu se zmocňuje Českých Budějovic. 2 minuty za vysokou hůl. 1-1. Plášek má kotouč. Dej sám pod brankou. Cílí puk na bránu. Perfektní práce a jeho tým je tím pádem stále ve vedení. Bude se vhazovat. Zvoní tyč. Obral soupeře o puk. 2-1. Raděstí střihrávky. Střílí backendem. Kolá, má puk. 1-1. Pálí z voleje. Zdal se puku. Offside. Bude za chvíli ve hře. Vítkovický tým má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Vítkovice. Plášek, tvrdý konec. Rozhodčí poneká výhodu. Karabín si půjde odpěkat trest za nedovolené bránění. Vítkovický tým má před sebou další přesilovku. Tu první promrhli. Jsem zvědavý, jestli to tak dopadne. Ještě dvoje. 2 minuty za nedovolené bránění. Tohle taky chytil. Potom získává Českých Budějovic.
Introverte. Prohrává. Sudí dává signál pro vhazování. Buláš získal puk. Pálí z místa před brankou. A máme tu vhazování. Puku se zmocňuje Vítkovic. Rozhodčí bude vylučovat. A je to gol! Je vylučen z hákování. Stav je opět vyrovnaný. Zatím jsme měli možnost sledovat pěkné útočné akce na obou stranách. Ve středu. Přebírá volný kotouč. Vystřelil z místa vedle brány. A je to gól! To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Krátce před přestávkou tu máme rychlou akci a jeden z týmů jde do vedení. Jejich soupeř teď bude mít šatně o čem přemýšlet. Uáh, se dostává do postavení mimo hru. Jsme připraveni na vazování. Týmu Philadelphia Flames. Dostává trest. Puk má českých Budějovic. 7, 2 minuty zabránění ve hře. Hákování. Poslední minuta hry v první třetině. Je volný. Střílí puk z místa před brankou. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Třetina je u konce s golovým stavem 3-2 a před námi přestávka. Vítejte zpátky. Jsme připraveni na začátek další třetiny. Rozhodčí je připraven hodit puk. Přes střed. Přenechává puk soupeři. To znamená, že jeho tým má zase všechny hráče. Zachytil puk. Rychlá střela na bránu. Vítkovický tým jede s pukem. Cílí. Rozhodčí ponechává výhodu. Bude vyloučen za krosček. Vítkovický tým má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze tří a teď čeká týmu další příležitost. Dostává trest. Číslo 11. Jeden na jednoho. Emanuel Subidis. A puk je volný. Jeden na jednoho. Krápa. Vezal se vyšťouknout puk. Puku se zmocňuje Vítkovic. Jeden na jednoho. Vádí tvrdou střelu a kotouč má Vítkovic. Tvrdě střílí z přihrávky. A máme tu offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Vítkovice. Nahodil puk do pásma. Cílí puk na bránu. Střela zastavila před brankou. Buláš odvádí kotouč ke středu. Vší silou nabral puk. Buláka. Vítkovický tým se loučí s přesilovkou, ve které neuspěl. Dnes se zatím podařilo proměnit pouze jednu ze čtyř. Kotouč je za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Bude se vhazovat. Vhazování vyhrává Vítkovice za brankou.
Karabín. Celá zápěstí. Opět chytá. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Vítkovice. Pálí zvoje. A tohle taky chytil. Mocil se ho Kaluse. 2-1. Rána. Už si bere Českých Budějovic. Prdě napálil puk. 2-1. Posílá dělovku zleva. Karabín. 2-1. Bokem. Karabín. Dělovka. Krátce před koncem druhé třetiny by si skutečně nemohli dovolit prohrávat o 2 góly. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Vítkovice. Plášek. 2-1. Cílí puk na bránu. Plášek. 1-1. Cílá puk dál. Dává gól. Je nepříjemné inkasovat gol takhle na konci třetiny. Vrací se za svou branku. 1-1. Poslední minuta hry ve druhé třetiny. Vítkovický tým se dostal v puku. Byl naražený na mantinel. Puku se zmotil. Dává gol! Pokud nedojde k rychlé změně, půjdou do šaty s vědomím, že prohrávají obou. A v poslední třetině bude moc těžké vyrovnat. Čas odměřil konec druhé třetiny. Před přestávkou máme stav 4-3. Dočkali jsme se poslední třetiny. Zřejmě nás čeká drsnější hokej, protože oba týmy se budou snažit dostat do vedení. Potom zůstává na Holibecha. Za brankou. Cílí gól a je vyrovnáno 4-4. Roberte, po takové přihrávce je gól prakticky zaručená věc. Podařilo se jim perfektně zahájit poslední třetinu. Dobrá práce, dokázali vyrovnat a mají ještě dost času, aby se dostali do vedení. Vystřel z voleje. Wow. Cílí puk na bránu. Cílí. Plášek. Rychlá střela z místa před brankou. Ve středu. Gól, za dnešek se mu už povedlo po druhé skórovat. Golman neměl žádnou šanci, byla to skvělá přihrávka. Stačilo jí dobře zpracovat a poslat puk do sítě. Je
tenhle tým chce ukázat, kdo bude pánem poslední třetiny. A zatím se jim to tedy daří. Jsou ve vedení a mají hru pod kontrolou. Rychle střílí. Holabík. Střílí gól Otič. Když je brankář zrovna u opačné tyče, pak stačí, aby střelec vypálil z voleje a trefil odkrytý prostor. Pálí pod přísilou. Vítkovický tým se zmocnil puku. Byl naražený na mantinel. Stekl. Dává signál pro vhazování. Kalouk vyhrává vhazování. Puk má Českých Budějovic. Je naražený na mantinel. Rozhodčí bude vylučovat a ponechává výhodu pro Vítkovice. Je vyloučen za nedovolené bránění. Dostává trest. Získává Českých Budějovic. Brankář je z branky a chystá se rozehrát. Postavení mimo hru. Se opět začíná. Angelo předvádí tvrdou střelu. Puku se zmocňuje Českých Budějovic. Tvrdě střílí z přihrávky. Obránce zastavil střelu. Jsme připraveni na vazování. Vítkovický tým si drží puk, střílí puk z místa před brankou. Potom získává Českých Budějovic. Střílí na bránu. Stekl. Vypálil na bránu. Neprošlo to, zblokovaná střela. Stekl. Jeden na jednoho. Kanonáda. Gulaš. Se zmocňuje puku. Míří a rychle střílí. Čárový rozhodčí ukazuje zakázané uvolnění. Kotouč přejel přes čáru. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Se za svou branku. Střílí puk na bránu. Udržel puk moc dlouho. A máme tu vhazování. Těm dvěma stoupla hladina adrenalinu a teď se do sebe zřejmě pustí. Já, Roberte, mám dojem, že tu máme dva rozvášněné bojovníky. Dal mu pořádně zabrat, co říkáš? To není pochyb o tom. Ty hráč, tyhle dutky hrál. Týmu Vítkovi přes tým. Má Českých Budějovic. 4, 5 minut větší trest. Karvačku, Holman byl a bude rozehrávat. Do konce utkání. Z týmu Philadelphia Phantom. Přichází opu. Číslo 4, 5 minut větší trest. Zarvačku a osvobodný. Vyscel z voleje. Golman drží kotouč. Hráči se sjíždějí na vhazování. Rychle poslal se na bránu. Získává Českých Budějovic. Pálí z voleje.
nedokázal přihrát spoluhráči. A tohle je offside. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování skončilo úspěchem pro Kalouse. Kalous střílí puk na bránu. Štych se vrhá po volném puku. A tohle je zakázané uvolnění. Bude se vhazovat. Vítkovický tým pouští do hry o jednoho útočníka navíc. Jejich kouč je v těžké situaci, pokud chce vyhrát, musí trochu riskovat. A další střela a zase to vykryl. Bude vyloučen. Za nedovolené bránění vítkovický tým má v dnešních přesilovkách jen malý úspěch. No Roberte, hráli už 4 přesilovky. Jen marná snaha, která přišla pozdě. Tenhle tým musí doufat, že ano. Vedou teď už jen o jednu branku. Vítkovický tým odvolává brankáře. Mají pocit, že při hře 5-5 už nemají ve zbývajícím čase moc velkou šanci. Proto riskují. Týmu Philadelphia Phantoms dostává trest. Číslo 17. Jeden na jednoho. A zlepší bude vyloučovat. Je vyloučen za nedovolené bránění. Dostává trest číslo 41, 2 minuty za nedovolené bránění. Tvrdě střílí z přihrávky. Brankář podržel puk. Bude za chvíli ve hře. Nejúžitečnějšího hráče zápasu. Číslo 7. Z Ostravy se naposledy hlásí Robert Záruba a Petr Vichnar. Přejeme vám hezký zbytek večera. Naschledanou.